balík. Máš už tam baterky nebo ještě ne? Cože? Máš už tam baterky? Už tam jsou. Takže jdeš? Jdeme. No výborně. Kabina. Zůstala v autě. Budeš rovnou odsuď? No. Kousek dopředu, prosím, popojdi. Budem? Ano. Když tak, jestli můžeš u nás, jo? Můžeš spirálu? Já jsem myslel nahoru, no to je jedno, jestli budeš blbnout, tak můžeš. Můžeš dát průlet na mě? No tak už jo.